děti si mohly vyzkoušet nějaké tréninkové záležitosti, práce ve skupinách. Bylo to velmi rychle, dynamické, báječné, skvělé, úžasné. Beseda byla výborná, protože si děti uvědomili, co ten fotbal je, co jsme dokázali ve fotbalu a co by třeba i oni mohli v tom fotbale dokázat. Ty děti, než aby seděli doma u počítače nebo hrali nějaké hry, tak si myslím, že takové lekce jsou právě super v tom smyslu, že ty děti sportují a že třeba se přivedou k tomu fotbalu. Právě, že tyhle akce, když se dělají, tak bych řekl, že je to dobrý, protože ty děti si můžou vybrat víc fotbal. Protože mají těch sportů dneska je daleko víc, než bývalo dřív, takže můžu si vybrat z velké škály, to, ale tady to je zajímavé. Tak bylo to super, jako byl jsem strašně překvapený z těch otázek, co mi dávali. Myslel jsem si, že to budou otázky úplně zcestný, dětinský, ty otázky byly naopak věcný. A mě to hrozně bavilo s těma dětma, takže bylo to super. Je to strašně fajn, že jakoby je to taková osvěta, aby si ty děti vyzkoušely to sportování, co vlastně jim případně ty fotbalové kluby jakoby můžou nabídnout. No, mezi učitelem má skvělý ohlasy, protože doopravdy bylo to hodně akční, děti se u toho vyřádily a mezi dětma, tak děti už tam celou dobu, kdy budeme hrát další fotbalový zápas, takže fakt se jim to moc líbilo. Já si myslím, že tyhle akce jsou úplně skvělý, děti se dozví něco o fotbalu, mají tu fotbalovou osobnost, který se můžou zeptat na co chtějí a ať už se z nich stanou profesionální fotbalisti či nikoliv, tak si myslím, že je to zajímavý z jakýhokoliv pohledu. Vlastně když děti nemají možnost o těch sportech dozvědět něco z toho zákulisí, jak ty sporty doopravdy jakoby probíhají v tom reálném prostředí, tak nikdy si k ním tu cestu nenajdou, pokud například v rodině nikdo ten sport neprovozuje, takže já si myslím, že takováhle fotbalová beseda je úplně to nejvhodnější, co se pro ty děti dá uspořádat. Já si myslím, že je to v tom, že je to unikátní projekt, který vlastně nemá obdoby a kéž by toho bylo víc, kéž by se to rozjelo ještě víc a takových besed by bylo 100 do roka.